Ahoj, to je sami, od folci Akademie, v tomto videu budu mluvit, co je kyselina močová, kyselina močová, heterocyklická sloučenina uhlíku, dusík, kyslík a vodík, kyselina močová, chemická sloučenina. Vytvořen, když tělo porouchá látky nazvaný puriny. Puriny se nacházejí v játra, ančovičky, makrela, sušené fazole a hrách a pivo, nejvíce kyseliny močové rozpouští v krvi a cestuje do ledvin. Odtud se prochází v moči, pokud vaše tělo produkuje příliš mnoho kyseliny močové, nebo neodebere dost s ní můžete dostat nemocný. Krevní test musí účinkují, chcete zjistit, kolik kyselina močová máte v krvi, další zkouška může být použit, aby zkontroloval hladinu kyseliny močové v moči, referenční rozsah kyseliny močové je typicky 3,4 to 7,2 mg, dl u mužů a 2,4 až 6,1 mg, dl u žen. Koncentrace kyseliny močové nad a podnormální hodnota je známo v tomto pořadí, jak je hyperurikémie a hyperuricemia příčiny vysoké hladiny kyseliny močové. Lidé mohou mít zvýšené močové hladiny kyseliny, pro dědičné důvodů, dieta může být faktorem, urin, vysoce fruktózový kukuřičný syrup a stolní cukr může způsobit zvýšené hladiny kyseliny močové v krvi. Kyseliny močové v séru mohou být zvýšeny v důsledku snížené vylučování ledvinami půst nebo rychlá ztráta hmotnosti. Může dočasně zvýšit hladinu kyseliny močové a některé léky, jako jsou diuretika, saturaci kyseliny močové v krvi, může mít za následek v jedné formě ledvinových kamenů a může vést ke dnu. Tento bolestivý stav je výsledkem jehlicovité krystaly kyseliny močové v vysrážení, klouby, kapiláry, kůže a dalších tkání. Doufám, že tato informace je užitečná, děkujeme za pozornost. Fózi Akademie, prosím, předplatit, sdílet toto video, oblíbený, podobně, a navštivte naše webové stránky, folziakademy.com.